Ne, to bylo nepejště. Co asi? Asi spadnu. Ale můj pár vrní mi pobytí. Ne, já vůbec nevím. Já nemám šnorku. Myslím, že až na tom se neudržím. Tady zaháknu nohu, ať padám po hlavě, víš? Asi jo. Já tě nejším. Kam se mu naškol? To byl parakoto, nebo co to bylo? Já nevím, co to bylo. Ultras! Se vám říká, že tam nepolezu. Však jsi tam nelez, vole, ti tam ji nesli, vole. Já jsi mi tam vynosil, vole.